nahrávání a přepisu. Výborně. Tak, dobrý den, znovu ještě do nahrávky. Vážené kolegyně, vážení kolegové, tak zase teda se po té nějakými neschopence, rekonvalescenci, nebo co to bylo, tak se setkáváme naživo. Já jsem vám ještě teda nestihl rozeslat ty kódy a ty připojení případný k těm MS Teamům, to pošlu zřejmě tedy o víkendu zároveň s tím nějakým hromadným mailem s těma nahrávkama. Tak, v době té neschopnosti svojí jsem vám teda rozeslal pár nějakých přednášek, na který se potom třeba případně podívejte, když se vám to bude hodit. Toto může být třeba i závěrem semestru, nebo jo, je to taková výpomoc k našim setkáváním. A jak jsem říkal, v rámci toho našeho kurzu umění a vizuální kultura se často budeme zabývat jednak teda těma otázkama tělesnosti, reprezentací určitých tělesných aspektů v rámci výtvarna nebo nějaký širší vizuální kultury, ale jo, já si tady jenom kontroluji, jestli jsem zapnul všechny ty věci jako kameru, mikrofon. Sdílet obrazovku, vidíte, to je také dobré, když chci ukazovat obrázky v rámci, ano, sdílet obrazovku, to je také ano, ještě, že jsem se podíval. Jo, v rámci toho našeho kurzu teda, že se budeme věnovat jednak těm reprezentacím určitých aspektů tělesnosti, ale vlastně myslím, že je ještě zajímavější věnovat se taky v té souvislosti otázkám těch materiálů, látkovosti, materiality, který samozřejmě s tělesností nějak souvisí, že jo? Protože se často nedá udělat nějaká přesná hranice mezi jako tím, kde končí materialita světa a kde začíná nějaký organismus, tělo, ať už teda lidské nebo jiných živočichů, to vlastně není zas tak podstatný, i když pochopitelně třeba v tom západním umění ten motiv toho těla lidského je běžnější, častější, hlavně v určitých obdobích, ale není to výhradní motiv. A třeba když bychom se podívali na nějaký mimoevropský umění, tak tam to zase není tak úplně to nejzákladnější. Jsou i jiná témata, jiné formy. A ta materialita třeba, která se pěkně propojuje s tělem, ať už nějakýma svýma vlastnostma toho materiálu, anebo třeba legendou toho materiálu. Může být samozřejmě třeba hlína, už jenom kvůli tomu, že třeba v antických legendách byl člověk uplácán z hlíny, že jo, Prométem, Titánem, nikoli božstvem, a to božstvo, respektive bohyně Héra, Diova paní mu jenom vdechla vlastně život tomu člověku. Ale tu figuru nebo ten tvar, to tělo, ten organismus, to vytvořil Prometeus právě z hlíny. My bychom to našli i u nás jako třeba homunculus, když se vytváří z hlíny, ku příkladu golem. Nemusí každý umělý člověk, homunculus, být zrovna golemem a nemusí být nutně zrovna z hlíny, ale u nás se to tak hezky promítlo. Takže ale k hlíně se vrátíme jindy. Dneska budeme trošku sledovat problematiku vosku, který s tou tělesností je často propojován. Já tady dávám zrovna příklad z nějakého muzea voskových figurín. Tohle je zrovna Samuel Beckett, teda ten autor absurdních dramat, Čekání na Godota a románů podobného ražení a tak. Ale u toho vosku jde často o to, že ať už je to v těch muzeích voskových figurín a tak, že je schopen nejenom pojmout velké značné detaily, třeba ty vrásky a podobné věci, ale že vlastně působí třeba ta barva, která se na něj nanáší, tak ona se trošku vsákne pod povrch toho vosku. To znamená, ta figura je potom, nevypadá tak, jako že je všechno jenom na povrchu. Vypadá to jako opravdu, kdyby to byl trošku nějaký tělesný materiál. A i ta legendičnost, nebo ta pověst, nebo ta étos toho vosku souvisí s tím, proč se zrovna z vosku vytvářejí nějaké takovéhle záležitosti, což souvisí samozřejmě s étosem včely v různých mytologiích, anebo třeba i v křesťanském náboženství jsou včely často oceňovaný jako velmi pracovitá nebo starostlivá stvoření, který
se třeba mohly, tohle je také takové jedno stvoření, které se třeba v rámci křesťanského náboženství občas stávají symboly třeba neposkvrněného početí Panny Marie, protože se nevědělo, jak se vlastně včely se rozmnožují a mělo se za to, že je to něco na tento způsob. Tak se mohly stát třeba symbolikou tohoto, nebo se staly právě díky té své starostlivosti a tak se dostali třeba do erbu rodu, myslím, že Barberiniů nebo koho z toho rodu taky pocházel jeden papež významný, asi teďko nespomenu přesně, který nějaký Alexander XY, to je celkem jedno, ale ta včela se dostává takhle díky těm svým kultovním, náboženským anebo nějakým etickým vlastně hodnotám, který symbolizuje, tak se může dostat právě jako do erbu, do nějakého důležitého vyprávění. V 19. století, když byly třeba zakládány spořitelny, tak často byla ve výzdobě těch spořitelen, jakože si střádáme v kampeličky spořitelný, jako včelka, jako kdyby to byl ten úl na penízky, jo? Že úl ne na med a ne na vosk a podobně, ale na penízky, takže ve výzdobách těch budov spořitelen se taky často třeba vyskytuje včela. V rámci nějakých klasických mytologických zobrazení se vyskytuje třeba i v krétské kultuře, tohle je zrovna šperk z Heraklionu zřejmě, z jednoho těch paláců na Krétě, nebo byl tam někde nalezený, kde ty včely, ono to náboženství krétský není až tak úplně jasný, ono třeba taky určitý typ krétského písma není rozluštěný a to, co rozluštěný je, tam se používalo několik písem, tak se tam zachovaly spíš zápisy nějakého hospodářsko-obchodního charakteru a ne přímo o kultovních záležitostech, takže tam se často úplně neví, čím ta včela souvisí, ale vzhledem k těm třeba dalším soškám bohyní hodně, který se na Krétě vyskytují, tak to může být tak, jak se to interpretovává, něco s plodností, něco s jarem, něco s nějakým novým životem, něco s nějakou jako cykličností života. Když to řeknu velmi zhruba, jo, tak ta včela v tomhle případě mohla asi symbolizovat podobné záležitosti. No, jak říkám, velmi zhruba řečeno. Včela se dostala, myslím, i do symboliky tady Napoleona, ale kde má tu včelu Safra? Nemá tu včelu. Jo, tady na plášti, na tom hermelínovém plášti má včely, když Napoleon sám sebe korunoval za francouzského císaře, že nejdřív jako měli pocit za revoluce, že bude dobrá republika a pak Napoleon po x letech tedy vymyslel po těch cirka 15 letech, že nejlepší bude císařství, že nejdřív bylo to království, to bylo špatně, pak republika, no ale tak to bylo, každý do toho moc mluvil, takže nejjistější bude císař, že jako trošku povýšit ještě to. No a ta včela se zase tady dostala na ten jeho hermelínový plášť, což sice třeba teda hermelín je to nahoře, tohle je hermelín, tohle je prostě purpurová barva, klasická korunovační barva pláště a on si tam ještě nechal vyšít zlatě ty včely, aby zase to odkazovalo k takovým cnostem, jako právě nějaká píle, starost o tu danou komunitu, což to císařství už zabíralo tehdy půlku Evropy v principu, že jo, to francouzské nebo to napoleonské císařství, tak to byl docela velký úl, ve kterým to samozřejmě hodně šumělo. Takže ta včela se dostala i třeba právě do těch poměrně nebo raně moderních symbolik tady u toho na tom napoleonském plášti. Ovšem, včela byla taky symbolem jednoho z Egyptu, já teďka nevím přesně, jak to bylo. Oni byli dva Egypty, že jo? Horní Egypt, dolní Egypt, podle toho, jestli je to ten horní tok Nilu, ten je dole a dolní tok Nilu, ten je nahoře. Teda z hlediska toho, jak dneska máme mapy, že sever je nahoře, jich je dole, že jo? U toho toku řeky je to jasný, že řeka většinou teče ze zhora dolů, i když jako třeba pomaličku a ten náklon není velký, musí jít takhle. A kdyby to byly starší mapy, třeba renesanční, tak tam by se nám to zjednodušilo, protože tam se sever často zobrazoval dole. Jo, tak tam bychom dokonce u Egypta, když bychom říkali dolní Egypt, tak by na mapě byl skutečně dole. A dneska je nahoře, protože sever máme, jako klišé se nám obrátilo. No a symbolem jednoho z těch Egyptů byla taky včela. Nevím teďko přesně proč, ale objevovala se i na nějakých těch korunách, že jo, ten faraon, respektive
žena faraon, on mohl být muž faraon, žena faraon, to je jedno, Nefertiti, Kleopatra, jedni z těch nejznámějších vladařek byly vlastně ty faraonky, až na to, že se nezavedl ten přechylovaný, ani v egyptologii se tomu neříká přechylovaný, říká se žena faraon, a ostatně každý faraon si přidělával taky umělé vousy. Jo, málo který faraon měl skutečné vousy kvůli tomu, že to třeba nebylo v módě, ale v rámci té vladařské reprezentace měl jednak ty 2 koruny nějaký na hlavě, které teda vůbec nevypadaly potom jako takový ty středověký koruny nebo něco takového, jako jsme dneska zvyklí. Mohlo to víc připomínat něco, co pak nosili třeba nějaký tiáru, papež nebo něco takového. Jo, ale ještě ten umělý vous, takhle já ani nevím, z čeho to bylo udělané, ale měli to přidělaný jak muži faraoni, ženy faraoni. Tak, no a jedním z těch symbolů Egypta, nebo některého z těch Egyptů je i ta včela, protože samozřejmě to se i souviselo s tím, že egyptská kultura a v podstatě i náboženství a tak se nějak hodně odovolávala k věcem, které souvisely se zemědělským cyklem, že jo, který vlastně byl vůbec cyklus života, cyklus toho každého roku egyptského od záplav do záplav vlastně, ale ty záplavy tam byly braný jako to nutný, protože to přinášelo to úrodný bahínko na ten nízký břeh a jinak by se tam samozřejmě bez toho nic neurodilo. Tak tady vidíme jednak včely a jednak úly dobové. Tohle, co vypadá jako doutníky, to nejsou doutníky, to jsou úly, které byly, myslím, dělaný z takových hliněných trubiček, jako z nějaký pálený hlíny, jim udělali trubičku, aby si tam jako snadnějš udělali ty plástve, nevím, jestli dělali kolmo nebo podélně, to už záleželo asi na tom, jak se to včela zrovna cítila esteticky. No nevím. Tak tohle jsou úly. A jinak tohle nemusíme, tohle je zase, co to je vůbec? Lavíde, aby život včel. No tak nějaká symbolika taková secesní, kde ty včeličky se vyskytují. Dobře, tak to bude něco podobného, jako když se vytvářely na obrazech takový motivy nějakých jako kokošů hojnosti nebo nějakých festonů rostlinných a z ovoce, taková prostě jako aby se naznačila nějaký typ hojnosti, tak se tam teda mohla přidat i ta včela, ale tohle už je secesní věc, to je někde úplně jinde. Já jsem chtěl ukázat něco mnohem staršího, ale to mám v jiné sekci. Jo, to mám v sekci med, totiž med. To není v sekci včela, ale v sekci med. V sekci med samozřejmě jsou i včely, ale tohle jsou vlastně jedny z nejstarších znázornění právě významu včel, medu, možná i vosku, ale to těžko říct, v historii lidstva. To jsou ještě neolitické malby, to znamená neolit je taková ta doba, kdy se lidi postupně z toho lovecko, sběračsko, kočovné, nomádského způsobu života začínají přeorientovat na ten život jako usazený v určitém místě, související víc s tím zemědělstvím, začínají se vyskytovat postupně i takové věci jako třeba dům, urbanismus, pravý úhel. To je taky zajímavý, že se začíná vyskytovat pravý úhel, protože se postupně přišlo na to, že když stavíte ty domy, tak se vám to líp jako poslepuje dohromady, když to má ty relativně pravý úhly a ne, když jsou třeba ovální. I když nejstarší domy, které se našly vlastně na Blízkém východě v oblasti Jericha a podobně, a byly teda jakoby z nějakých kamenů, i když nevím, jestli tam jako byla Malta nebo nebyla, tak byly ještě ovální, že se to ještě odkazovalo k tomu staršímu typu. Když se dělali kožený stany a tak ty zase jako mají trošku problém dělat pravý úhly, že jo. Dobrá, to není náš problém, teda už dneska asi, ale ten přechod k jinému typu života, no a taky jiný typ znázorňování, už se v tom neolitu tolik neznázorňovaly vlastně ta velká zvěř, ta lovná a zároveň magická a šamanská zvěř, jako byly třeba pratuři, nebo po případě mamuti, nebo koně, nebo nejrůznější, ale oni se znázorňovali třeba i hezky sovy, ale ty se nelovily, jo, ale těžko říct, čeho byla symbolem sova. Ale to bylo období paleolitu. A tohle už je neolit, to je někde úplně jinde. Neolit je tak plus minus posledních 10 000 let. Teda teďko už možná neolit nemáme, když o tom tak přeuvažuji, už nemáme dobu kamenu. Ale tak jako před zhruba 10 000 lety se začíná vyskytovat. Předtím ten paleolit, to se může mluvit o období třeba stovky tisíc let, nebo tak, to je úplně jiný časový charakter, nebo úplně jiný rozměr, má ta starší doba kamenná s tím jeskyním uměním po případě a tak dále, to teďko ne. Tady nám jde o ty včely, tady je teda zobrazen sběrač medu, který po nějakých liánách leze
vylézá k tomu úlu, no, k tomu hnízdu prostě včel, který si teda vytvořili sami, aniž by jim tam člověk něco na tu skálu dával, třeba kde byla nějaká dutina a podobně. Ten sběrač má pěkně nějaký košíček nebo nějakou nádobku, nevím přesně, do košíčku to by mu ten med asi zmizel brzo, tak to spíš bylo nějaká kožená nádobka, nebo to mohl mít udělaný z něčeho. Tak tady máme sběrače medu, pěkně jako cirka 10 000 let starého sběrače medu, ona to může být taky sběračka, těžko říct to zas, no. Těžko říct. Tak, který se teda ještě musí po těch liánách vydávat k tomu místu, kde ty včely vytvářejí ten med bez toho lidského zásahu, bez toho vytváření úlů a nějakých takových věcí. Ono, to sbírání medu od divokých včel mělo potom ještě tradici celkem dlouho, i když na jednu stranu se úly dělaly, ale i od divokých včel se ten med pořád sbíral, protože, anebo se to vyskytovalo docela hodně na těch zobrazeních, jo, protože ta včela přece jenom byla symbolem právě nějakého uspořádaného světa, nějaký starostlivosti o ten svět, tak třeba ty zobrazení zahrady, svět jako zahrada, to neznamená, že ten obrázek, který je někdy tak z počátku 18. století, bych řekl, ukazuje nutně to, že jako máme na zahradě pumpu a chodíme tam z konví a sbíráme med od divokých včel, to každý by tak věděl, ale ten svět jako zahrada, jakožto nějaký uspořádání, jakožto třeba ona to byla i symbolika zase mariánská, tomu se říkalo buď to hortus conclusus, nebo něco, hortus conclusus, zahrada uzavřená. To je zase jako motiv té neposkvrněného početí Panny Marie, zahrada uzavřená, ale zároveň, takže třeba na přelomu středověku a renesance se často ta mariánská symbolika vyskytuje v zahradě, že ta Marie s Ježíškem sedí v zahradě, tam jsou různý symbolický rostlinky, kytky, který odkazují k nějakým náboženským těm. Tak tohle je třeba ten hortus conclusus, zahrada uzavřená, kde to znamená ta zahrada vlastně chráněná před nějakou nepohodou. Zahrada, kde pořád je něco na způsob trošku v uvozovkách Arkádie, idyly, není tam pořádně jako nevyskytuje se tam tolik ta velká proměnlivost, nebezpečí, konflikty, katastrofy, dramata, ale spíš se to tam jako tak idylicky opakuje v rámci nějakého nemusím moc vysvětlovat, co je to idyla, to je sice jako termín, který nepochází nebo není v souvislosti s křesťanstvím moc využíván, ale v souvislosti s nějakou poezí, třeba antickou nebo tak. Nebo to taky z hlediska té antické poezie by se tomu říkalo locus amoenus, milé místo, to, co jako amare, jako milovat, mít rád, něco, co je milé místo, locus amoenus, hortus conclusus, a tam ty včely a ta jejich vlastně právě ta jejich starostlivost o to své místo a tak hraje jako důležitou symbolickou roli. Tak, co tady máme dále? Tady máme třeba ještě renesanční, anebo ne, spíš už je to taky tak kolem roku 1700, sběrače medu z divokých včel, ovšem nevím přesně, proč je tady zároveň ten chlapík s tou kuší, to asi naznačuje, že člověk může dostat žihadlo, nebo co. No, něco v tom smyslu. Jo, tady máme, do čeho se to sbíralo, ten med, to je také pěkné, tady ty košíčky nebo nádobky na med. No, museli si tam vyřezat nějaký dvířka. Ale tohle už je úl a tohle je hnízdo divokých včel. Dobrá, mohlo to mít i rozsáhlejší symboliku. My můžeme být celý šťastní z toho, že i do těch legend o zakládání té české státnosti se jako dostalo to strdí, tak staročeský med, že údajně ten praotec Čech řekl, když dorazil na Říp, že je to ta země mlékem a strdím oplývající, to znamená, že je opravdu jsou tady ty živiny. Jo, mléko a strdí, v mléku je nějaký ten tuk, což bylo docela dobrý, jako když neměli moc dobrý přístup třeba k jídlu, tak něco tučného vás jako nakoplo, řekněme, nebo jo, a ten med jako fungoval podobně.
Mléko a strdí. No je to v podstatě jako doslova převzato ze Starého zákona, co si budeme povídat. Tam ovšem se to netýká hřípu, pochopitelně, ale kopečku nebo té země. Ta země zaslíbená je tam taky jmenována, ovšem tou zemí zaslíbenou je Izrael, Palestina. Prostě já teďko nevím, jak se to v Starém zákoně jmenuje, ta země zaslíbená. Ono to má i víc království tam bylo, že jo, tak Kanán, takovéhle. Takže země zaslíbená v principu mlékem a strdím oplývající, tak se hezky převzalo ze Starého zákona, což jako není zvláštního, ono, když se vytvářely ty různý národní mýty, většinou tak až kolem roku 1800, tak se snažili každý ty národní mýty trošku jako ukotvit v něčem tradičním, že jo, v nějakých jako starých mýtech, nebo v něčem, co odvolávalo se na nějaký třeba i věci právě biblický a tak. Tak medvídek Pů, to je další hrdina, který je s medem a včelami poměrně hodně spojen. Med je jeho oblíbená svačinka, jak on sám říká, že je dobré, když jde medvěd na procházku, tak je dobré vzít si něco malého, aby nevyhládlo. Tak medvídek Pů, neolit, sběrači, nebo včela jakožto tvor, který vlastně symbolizuje tu starostlivost, tohle nevím co. Jo, aha, to je od mýho oblíbeného malíře Václava Rabase, který vyjma toho, že neustále maloval pole a hlínu rozvoranou a tak byl i velkým včelařem a namaloval právě i tu plástev medu. Tady na tom rozostřeném obrázku není moc poznat, že je to plástev medu a tady je další a bude, tak co se s tím pak nějak to bude prostě na to nějaký to udělátko, aby z toho ten med dostal, že jo. Tak Václav Rabas jakožto malíř a zároveň velký včelař, tak to je taková zajímavá figura. Tady máme ještě, proč tady mám tohle? Jo, aha. Jo, med byl považován za nástroj prostě pro nějaké zkrásňování. Hippokrates doporučoval med při horečce a při nějakých nemocech. Při olympijských hrách atleti pili medovou vodu, aby byli silnější. Aby lépe běhali a lépe vrhali něčím, čím se tehdy vrhalo, nějakým kopím, že jo, nebo diskem, nebo diskobolus vrhal diskem a ten jiný. Tak pro zesílení medová voda. No, což asi nebyla ovšem skvašená medová voda. Myslím, že nemysleli medovinu vyloženě jako alkoholickou, protože to by tam příliš padali atleti při zápasech, to by zápasili spíš tak sami se sebou a se zemí a tak podobně, ale že to musela být nealkoholická medová voda. Tak, teďko k vosku. Vosk má celou řadu užití a celou řadu takových jako zajímavých protichůdných nejenom vlastností, ale i významů. Vosk se třeba tradičně samozřejmě by se to využívalo hodně v sochařství, tohle teda zrovna je takový blbej příklad, ale víceméně vytváření bronzové sochy na takzvaný ztracený vosk spočívá v tom, a používalo se to taky už pár tisíc let zpátky, že vytvoříte ten model, model vlastně z vosku, kolem uděláte asi z nějakého stuženého písku, nebo musíte tam udělat kolem formu, která nám nevzplane, když tam budete lejt ten rozstavený bronz. Jo, je dobrý to udělat z něčeho poměrně nehořlavého. A nahoře se udělá jedna dírka, dole druhá a lejete tam ten bronz. A ono vlastně dole už ji dělat nemusíte, protože jak to tam lejete, tak ten vosk se vlastně vypaří tím horkem. Nejenom, že jako, ten se nejenom neroztaje, ale úplně se vypaří. A to je ten ztracený vosk a pak tam máte teda tu bronzovou sochu místo toho vosku a z toho vosku můžete udělat právě docela dobrý detaily a podobně. Někdy se dá udělat ta forma i otvírací, to znamená, že to se může udělat několik odlitků, někdy se udělá jenom jednorázová, že musíte to rozbít, tu formu, ale ten bronz se, když u těch antických nebo u těch starořeckých soch se často využíval pro to vytváření právě, nebo při té přípravné fázi pro ty bronzové sochy. Vosk,
já to jako, ale rozumíte mi, že chci říct, že vosk se využíval jako v té přípravné fázi pro ty bronzové sochy, ale nezůstával jako tím definitivním materiálem často, protože ta socha podle těch antických nebo klasických představ měla jako vyvolávat dojem nějaký trvanlivosti, stability, stálosti, zachovávání statusu quo, kdežto ten vosk vždycky působil dojmem, že když bude vedro, tak se roste, když do toho někdo jenom trochu pinkne, tak se to deformuje, že je sice velice podajný, dají se z něj dělat ty detaily a tak, ale nemá tu trvanlivost, nemůže teda být tím definitivním sochařským materiálem podle těch klasických úvah kvůli té své netrvanlivosti. On sice třeba může vydržet taky jako 1000 let, když ho nerozbijete, nerozstavíte. Třeba tahleta pečeť je cirka z nějaký doby kolem roku 1100 nebo tak, jo. Ale zrovna shodou okolností se podařilo ji nerozflákat, nebo potom se zase slepila, nikdo na ní nešláp, nikdo ji nerozstavil. Jo, takže ten vosk může být trvanlivý, ale zároveň je velice náchylný, křehký, na rozdíl od kamene, bronzu, někdy i nějakého dřeva, který taky může vydržet v tom svém tvaru díl než ten vosk. Takže ten vosk byl chápaný klasicky jako něco, co úplně nepatří k těm jako materiálům, který vyjadřují tu stabilitu, tu stálost nějakého uspořádání, ať už společenského, náboženského nebo tak. Ale na druhou stranu, dobrý den, právě vyvolával dojem takové velké živosti, že jste si mohli téměř splíst vosk z pletí. Jo? Ten vosk, když je dobře probarvený, tak on i na dotek má nějakou teplotu, třeba vosk není tak studený jako mramor třeba, jo, a ta vláčnost je na něm i vidět nějakým způsobem, až na to, že může vypadat stejně dobře jako živý, ale stejně dobře může vypadat i jako mrtvý, takže se z něj mohli dělat i posmrtné masky a tyhle ty věci. No, a tak se z něj mohli dělat i vladařský, třeba jednak korunovační figuríny při příležitosti třeba korunovace jednoho saského krále, tak byla vytvořena, já nevím, jestli by to byl nějaký, ten co je podle něj pojmenovaný ten starý most v Drážďanech, no, nějaký saský kurfiř, ta král, to je jedno, který, no. Tak je jo, já vám tady dám kolovat, to právě v Drážďanech vydávali takovou brožuru tam v takzvaných drážďanských listech nebo co, tak o vosku a tam je to někde napsaný. Tak, při korunovaci byla vytvořená jeho socha, která má teda nějakou samozřejmě kostru dřevěnou nebo tak, na tom je prostě to skutečné oblečení, skutečné brnění a to, co je viditelný jako pleť, tak je udělaný z vosku, a může zůstávat třeba v té síni vladařské nebo v nějaký té reprezentační síni tato socha, aby se zdálo, že vladař je neustále přítomen, i když zrovna někde trajdá, tak aby měli pocit, že tam ten Big Brother trošku je a ten vosk pomáhá tomu dojmu živosti. Jo? Kdyby to udělali z mramoru, nebo ze dřeva, nebo z kovu, tak to víc vypadá jako socha. Sice to může krásně reprezentovat, dá se to třeba stejného vladaře udělali u toho mostu řečenýho a celý je pozlacený na koni, že jo, tam se vzpíná, ale každý ví, jo, tohle vypadá hodně jako socha, tak to nevyvolává ten dojem přítomnosti, té živé přítomnosti. Kdežto tyhle ty figuríny, kde ty části, ta pleť, někdy by tam mohly být i ruce, tak má ten povrch z toho vosku, tak neustále vyvolává dojem takové živější přítomnosti. Jak jsem říkal, dělali se z toho i ty posmrtné masky už od zase antiky, třeba ve starověkém Římě, ještě teda republikánským, ještě před císařským, se často odlévaly ty posmrtné. Tohle zrovna je Voltaire, to není starověký Řím, jo? Proto se tak usmívá, protože je to Voltaire. Ale na starověkém Římě se teda udělala ta maska toho zvěčnělého nebo zemřelého předka a pak se to buď to odlilo, nebo já nevím co, a dalo se to na nějaký domácí oltářík, protože ten zemřelý předek se vlastně dostal do sféry těch ochranitelů domu, jakýchsi božstev úplně ne, ale těch, komu je potřeba projevovat svou úctu, protože by se taky mohl rozlobit, ale když bude zase sprojevována ta úcta a budou mu tam dávány nějaký obětiny, třeba květiny se dávaly na domácí oltáříky nebo vůbec na oltáře ve starověkém Římě, často byly jako obětiny, květiny, jestli se nepletu. Ale asi myslím, že se nepletu a to se zachovalo dodnes, že se na dušičky a podobně nosejí kytky na hroby a ne, že tam přineseme tele třeba.
že jo, to by byly teda dušičky. To by nebylo úplně dušičkový. No, tak ten otisk toho vosku byl braný jako něco, do čeho příliš nezasáhla ta lidská ruka, že se to udělalo trošku samo od sebe, protože kdyby to někdo vytesal z mramoru nebo namaloval, nebo tak ten autor je víc... To mohl víc jako idealizovat nebo naopak nějak deformovat, nějak tam vytvořit nějakou klamavost v tom obraze, ale ten otisk nebo odlitek je braný, tradičně by se tomu říkalo třeba fizej ikon, že jo, fyzický obraz, přírodní obraz, přirozený obraz, něco, co dělá příroda téměř sama od sebe. Když si vezmete kus vosku a uděláte si třeba otisk ucha, tak víte, že jste pečlivě si nemodelovali to ucho, ale že to tak vzniklo trochu samo od sebe. Ty takzvané přírodní či přirozené obrazy by mohly být podobně třeba stíny nebo odrazy v lesklých plochách nebo šlápota. Takový, tohle jsou ty obrazy a ikony, který údajně vytváří ta příroda. Sama těm můžeme víc důvěřovat. Třeba podle Platóna tento rozlišuje ty typy obrazů jako vytvářené člověkem a vytvářené přírodou v jednom dialogu. Myslím, že v dialogu Sofista, nepletuli se, že o tom mluví. No, on jinak o obrazech ještě mluví v tom mýtu o jeskyni, ale v tom Sofistovi, myslím, rozlišuje ty takzvané technej ikon, nebo technej ikones, to jsou ty lidský, tím řemeslem, nebo tím člověkem, tím techné, tou dovedností. Techné je vlastně dovednost, jako v té staré řečtině, vytvářený obrazy, což můžou být třeba ty mramorové sochy, nebo malby, kresby, dneska by to byly třeba nějaký teda něco, čemu bychom říkali doslova technický obrazy, že tam ještě používáme nejenom toho autora a nástroj, ale přímo nějaký aparát, to znamená přístroj. Jo, oni používali jenom jako nástroj, štětec nebo kladívko, a my už používáme přístroj, ale je to komplikovanější, ale víceméně princip je podobný. Využíváme nějakou dovednost, ať už svojí, anebo toho aparátu, ale ten aparát zase vzniká s pomocí nějaký lidský dovednosti a je považován, nebo ten Platón by to považoval za něco, co je snadno třeba zneužitelný, manipulovatelný, anebo to může dělat i nechtěný chyby, proto tomu nemáme moc důvěřovat. Těm obrazům vytvářeným člověkem podle Platóna, těm technej ikones, těm jakoby, jak to říct, no. Ono to slovo techné dneska vyvolává pořád dojem technologií, ale vlastně v tom původním slova smyslu to může být řemeslo, dovednost a tyhle ty věci. Tak, no ale ta příroda s těma svýma fizej ikones, s těma fyzis je zase příroda v té staré řečtině. Není to jako fyzika, jak dneska bereme to slovo, ale fyzis příroda, tak ta neklame, nechce lhát, takže tomu můžeme důvěřovat a nějak si víc těch obrazů vážit a tam by patřily ty otisky, odlitky a na ty otisky samozřejmě zase ten vosk fungoval vždycky nejlépe díky té své přilnavosti. Ono ten otisk se dá dělat i jinýma technikama, jo? Ale ten vosk je na to velmi, velmi dobrá věc a ještě navíc to povyšovalo, když se mělo dělat to zobrazení toho předka, tak to ještě nobilitoval ten materiál. Ten materiál byl braný jako něco víc než hlína, něco víc než sádra asi nebyla tehdy ještě, předpokládám, nebo něco podobného. Jo, tak něco navíc, že to mělo v sobě ten étos té včely a toho, jako že je to napůl živé. Tohle se někdy pokládá za portrét básnířky Sapfo, a nebo jiné básnířky, nebo filozofky jiné, ale většinou se říká, že je to Sapfo, je to teda asi z Pompejí, teďko to nevím úplně jistě, a to, co má v ruce, tady v té pravé ruce má takzvaný stylus, podle toho potom vzniklo slovo styl, což původně bylo pisátko. Pisátko, které ovšem ještě se nenamáčelo do nějakého toho ingoustu a nepsalo se s tím na papyrus, ale bylo to vlastně rýtko, kterým se rylo do voskem potažených destiček. Jo? To má v druhé ruce má asi 4 destičky na listování a tam si vlastně dělá přípravu, koncept toho, co bude psát potom na nečisto si to píše, aby rovnou nepsala ingoustem na papyrus a furt nemuchlala papíry a nevyhazovala, tak si tu přípravu dělá na tu destičku, vždycky, když si řekne, tohle změním, no tak to se udělá snadno, protože se jeme hladítko a vyhladí se ten vosk zase a napíše se to znova. Jo, takže to byla ty voskové tabulky, napsaní se používaly právě kvůli té své snadné opravitelnosti, kvůli tomu, že se tam dobře zase ta věc jako vymazala a zase se tam psalo něco nového. Někdo ty voskové tabulky, myslím Aristoteles nebo kdo, považoval i za takovou metaforu pro lidské vědomí, vědění, vnímání, který původně je taky ta tabula ráza,
což je sice zase latina, ale to je jedno, ta prázdná deska, nepopsaná deska, která teprve, když máme ten stylus, který určitým stylem tam jako něco vepíše, a už básnickým stylem, filozofickým stylem, politickým stylem, právnickým stylem, vepíše něco do toho našeho vědomí, vnímání a tak už to není tabula ráza, ale něco se tam vepíše, něco se tam zapíše. I lidský vnímání bylo třeba, myslím, že podle Lukrécia nebo koho, chápáno jako vosková destička, že jako kolem nás poletují taková pečetítka věmů, který se vždycky otisknou do té destičky a je tam jako ten bezprostřední kontakt toho vnějšího vnímaného světa a té naší voskové destičky vnímací, nebo jo, že tam není žádná velká distance, že vždycky se nám to tam tak jako opečetí, otiskne. No, tyhle ty voskové destičky se nepoužívaly jenom pro to psaní konceptů nějakých, ale taky jako pro psaní dopisů, aby se zase nespotřebovalo tolik materiálu, třeba toho papíru nebo něčeho podobného. Tak se prostě dopis napsal na tu voskovou destičku, používaly se často zkratky, u těch zdvořilostních věcí se používaly zkratky, aby se tam jako vešlo potom to gro, že jo? Takže když někdo chtěl napsat na začátek, že jako srdečně zdravím, bla, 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 tak napsal, já to furt opakuju, ale to je jedno, tak SVBEEQV si vales bene est ego quidem valeo. To teda už bylo u těch latiníků. Jestliže jsi zdrav, je to moc fajn, já jsem zdrav. Jo, tak to se napsalo zkratkou, protože každý věděl, co to je. A pak se teprve napsalo jako a nebudeme obchodovat s něčím, mám tady 3 krávy, který bych ti vyměnil nebo prodal za něco. Jo, tak potom se napsalo to hlavní, ať už to byl obchodní dopis nebo nějaký jiný dopis, a pak se zase napsala nějaká zdvořilostní formulka. A ten, kdo dostal ten dopis, nějaký poslal to přines, tak si to přečet, vzal hladítko, vymazal, udělal zase hladkou plochu a napsal do toho odpověď. Zase to poslal zpátky. Ten si to přečet, vymazal, napsal odpověď. Takže se nejenom, že se jako nespotřebovával ten materiál, ale zároveň se takzvaně zahlazovaly stopy, kdyby tam bylo něco nevhodného, tak to prostě bezpečně ten vosk jako to neudržel. Takže ten vosk byl jako braný jako něco, jako takový materiál, který je vhodný pro ty záležitosti, které nemají být trvanlivýho charakteru, ale zároveň v nich jde o takový ty různý přípravné fáze díla a tak. No, něco v tom smyslu. Tak, potom v náboženských souvislostech se třeba vosk často vyskytoval už i teda v křesťanství, hlavně asi od renesance, ale těžko říct. Třeba v různých relikviářích a podobně, kde tou svou právě tím dojmem živosti, tím dojmem, že to vypadá, jako kdyby tam byly trošku cévy, že vidíte trošku jako podpovrch, že jo, to vypadá to trošku opravdu živěji než kámen nebo kov a podobně, tak se pro ty figurky svědců, ať už to byly nějaký celky nebo nějaký části. Hodně se to třeba využívalo ve španělském baroku 17. století v sochařství. Já to tady zrovna nemám, ale tam byly třeba opravdu sochy ve velikosti životní, ve životní velikosti, tohle je nějaká malá soška, že jo. Ale tam byly v životní velikosti a tam ta pleť vosková byla velmi přesvědčivá a buď to měla barvu, že měla vyvolávat dojem života, nebo měla vyvolávat dojem utrpení, nebo naopak jako té smrti a potom teda by bylo nějaký to, že jo, takový ty úvahy o smrti, zmrtvých stání a já nevím všech těch věcech. K tomu byly třeba přidělaný ještě skleněný slzy, k tomu byly třeba skuteční vlasy a vy jste tam stáli jako v němém úžasu, nebo v jiném úžasu a mělo vás to jako víc ještě intenzivněji připoutávat k tomu danému typu víry, což teda v tomhle případě bylo nějaký celku bigotní katolictví. Jo, u evangelíků by to tak nebylo, protože ty s těma mimetickýma nebo hodně napodobivýma, hodně iluzivníma obrazama v kontextu náboženství měli velmi problém. Nejvíc kalvinisti, ty by to vyhodili všechno, husiti jenom něco, ale taky skoro všechno. Jo, tak to bylo úplně něco jiného. Ale ta velká iluzivnost obrazu byla důležitá třeba právě v tom barokním katolicismu, i třeba v rámci rekatolizace v českých zemích, že jo, po Bílý hoře se taky tyhle ty velmi iluzivní sochy vytvářely. Nemusel se k tomu používat vždycky vosk, ale tak dobře tam sednul. Tak, potom vyjma toho, že mohl hodně intenzivně, nebo dobře se využívala ta jeho
nebo dobře se dala využít ta jeho iluzivnost v tom náboženském kontextu, rituálním, kultovním kontextu, tak se dala využít ještě v jednom kontextu, který naopak byl poněkud tabuizovaný a cenzurovaný, to je známý třeba z různých zápisů dobových, z různých městských knih a podobně, že se jim třeba na tržištích objevují věci, třeba když bylo že jo, trh ve městě, tak se tam neprodávaly třeba jenom látky nebo tak, ale třeba se tam prodávalo také zakázané, pašované zboží, třeba pašované knihy zakázané, což třeba v rámci katolických zemí mohly být nějaký ty evangelický a občas se dělala na tom tržišti šťára, jestli tam právě není tohle. No ale taky se tam mohla objevovat věc, která byla zakázaná bez ohledu na náboženské záležitosti, a to sice pornografie, a to se často objevovaly malé zavědací skříňky s voskovýma figurkama, protože zase ty voskové figurky vypadaly velmi iluzivně a tak, no. Dobrá, takže vosk je zajímavý materiál. Používá se tradičně pro pečetění, nejenom vosk, ono se dá pečetit i jinýma věcma. Občas nějaký třeba hodně reprezentativní pečetě se dělali třeba i z rozstaveného, nebo nějak napůl rozstaveného zlata, já nevím, no nemohlo být úplně rozstavený, to by se jako, to tam dáte pečet a nic, protože to teče, že jo, ale tak jako nějak trošku rozehřátý zlato, tak to se taky používalo, ale nejčastější pečetění bylo voskem. Nejenom kvůli tomu, že to dobře pojme ten znak, ono pečetím se říkalo signum, tradičně. Signum může znamenat pečeť, ale taky to znamená znak a je z toho slovo sign, jo, znak, značení, já nevím, tak i symbol v nějakém takovém silnějším slova smyslu může být právě to signum. A pečeť je něco jako takovej ještě důvěryhodnější podpis. Ono, kdo se mohl podepisovat, tak řekněme od starověku až do 18. století, kdy se začaly dělat evidence obyvatelstva. No ten, kdo měl nějaký takový jako jednoznačný individualizující jméno. Jo, a individualizující jména měli v podstatě aristokrati, protože ty jiní lidé měli nějaký křestní jméno a pak se říkalo, jo, on je třeba odtamtať nebo odtamtať, ale to nebylo to příjmení jednoznačně identifikující to jméno a příjmení se začalo dávat třeba u nás až v době josefínský nebo v době Marie Terezie, že jo, když se začalo dělat evidence obyvatelstva, takže podepisovat se může vlastně dobře ten, kdo opravdu je jednoznačně určitelný, že je to on. Kdo má to jednoznačné jméno, kde ten přídomek rodový a podobně, což tradičně v podstatě, nebo nějaký jako církevní autority to mohly být taky, ale většinou to teda byly ty aristokrati. A tu pečeť používali nejenom kvůli tomu, že často třeba v tom středověku neuměli psát, že jo, to je jasný. Ale oni třeba se ten podpis nacvičili zrovna, ale stejně k tomu tu pečeť dali ještě jako nějaký stvrzení, protože jako kdyby tam pořád zůstávala ta jejich ruka, ten jejich dotyk. Jo, protože ten motiv dotyku, té haptičnosti, té taktilnosti je braný jako něco důvěryhodnějšího zase, než když jenom něco vidím. Když něco vidím, tak se tam furt zachovává distance, když se něčeho dotýkám, tak je to úplně taková ta prokazatelná blízkost. Třeba říká se, že štípni mě, jestli se mi to nezdá, což je takový rčení, tak neříká se jako, já nevím, něco, jako, říká se to kvůli tomu, že je tam prostě, že tam je ten haptický věm. Ten haptický věm je braný jako závažnější. Je to zase ta stopa, že jo. Tak jako kdyby ten aristokrat byl furt přichycený na té smlouvě. Jo, jako kdyby byl neoddělitelný. Ten podpis je sice fajn, ale ta pečeť je opravdu něco jako ta neustálá stopa, ta živá přítomnost, jako kdyby to jeho tělo tam bylo pořád trošku přítomný a on za to ručil neustále tou svou kvazi přítomností. Stejně jako ten vladař, jehož hlava byla udělaná z toho vosku, tak byl furt jako kvazi tělesně přítomný v té vládní síni nějaký, i když tam teda nebyl zrovna, že jo, tak ten vosk měl tuhletu pověst. Tak k tomu jsem chtěl říct ještě něco, co jsem k tomu chtěl říct, jejda, takové zajímavé to bylo. No, co to? Jo, aha, už vím. Tady. To jsou takový zvláštní objekty, tady třeba poznáme nohu. Je noha, ano, je to noha
a vedle je ruka, vedle to je už nějaká celá figurka, ta nás nezajímá. Zajímá nás třeba ta noha a ruka, které jsou teda vytvořený z vosku, ono tohle zrovna možná je z parafínu, takže to by nebyl ten dobrý materiál, takzvaně ten jako tolik ctihodný. Ale tradičně by byly tyhle ty objekty z vosku. A co to je? Někdy se tomu říká ex voto, někdy se tomu říká nějaký devocionálie. Byly to třeba modely nějaký tělesní části, která třeba byla nemocná. Někdo měl třeba nemocnou nožičku. Tak se udělal model malej nožičky z vosku většinou, protože ten vosk jako je ten úctyhodný, a to se pověsilo k nějakému takzvaně zázračnému obrazu na nějakém poutním místě. Třeba je to známý, no a začalo se léčit. Dotklo se to toho zázračného obrazu, který údajně třeba vyhrál bitvu, nebo ronil krvavý slzy, nebo už někdy někoho uzdravil, že na Bílý hoře je ten obraz Panny Marie, která údajně pomohla vyhrát bitvu katolíkům nad protestantama. V Klatovech je ta klatovská Madonna, která údajně roní ty krvavý slzy. Tohle bylo všechno velmi oblíbený v baroku právě, i v rámci té rekatolizace. Byly to sice postupy, které by církev oficiálně skoro neschvalovala, ale na lidi zabírali. Na lidi hodně zabírali. Jo, takže právě tam, jakože se to dotýkalo toho, co bylo považované za zázračné zobrazení, tak tam přecházela nějaký to sakrum nebo nějaká ta energie a jako metaforicky nebo nějak, jakože přecházela přímo do toho léčeného místa v tom člověku. Jako kdyby tam nemocná nožička tam byla pověšená furt, ale samozřejmě se tam nedala pověsit, to by bylo jedno, že by se uzdravila, protože jak si už by byla trošku nepoužitelná. Tak, třeba je to známý na jednom barokním obraze dobovým z našeho kontextu, na tom, jak svatý Karel Boromejský navštěvuje nemocné morem od Karla Škréty. Takže Karel Škréta, který se mimo jiné Boromejský, který jako po Bílý hoře nejdřív odešel, ale pak zjistil, že vlastně bude jednodušší se rekatalizovat a vrátit se. No dobrá. Tak tady v pozadí je právě jeden z těch zázračných obrazů, já nevím, jaká Madonna nebo co to je. A tady jsou pověšeny takový zvláštní předměty kolem. Tady je noha, poblíž, tady to možná je ucho, já nevím. Tady je zase nějaká noha. A kolem toho zobrazení zázračného údajně, který mohlo právě třeba někoho údajně vyléčit, nebo vyhrát bitvu, nebo nějaký zázrak se stal, něco jako mimoběžného, mimovšedního, tak se považovalo to jako za dobré místo, kam se právě nashromáždit modely těch svých nemocí a těch svých trablů a tyto modely tam dát co nejblíž k tomu a ta blízkost toho modelu, toho mého trable, že jako zabezpečí to, že se ke mně to sakrum nebo to posvátno a ta zázračnost z toho daného obrazu lépe dostane. A potom, když teda třeba se něco uzdravilo, tak jsem mohl zase poděkovat. Jo, a to zase probíhalo tím, že jsem nechal třeba u zlatníka udělat model nožičky třeba ze stříbra, když jsem měl víc peněz, tak i ze zlata. A zase jsem to pověsil poblíž toho obrazu jako na poděkování. Jo, třeba v italských zlatnictvích často dodnes narazíte na části, že tam nejsou jenom prstínky, řetízky, náušnice, ale že je tam taky ex vota. Votivní obraz je právě, to znamená právě buď to zázračný, nebo to, co je určeno jako k úctě, devocionálie, já teďko se v tom přesně nevyznám, jo. Ale tam si můžete koupit třeba ex voto právě nohu, oko, ucho, já nevím, a pověsit to rovnou někam v nějakém kostele jako poděkování za nějaké třeba uzdravení, nebo tak. U nás už to tak běžný není, ale někde se ta tradice v podstatě barokní zachovala. Tak a tyhle ty modílky často by právě byly, aby to ještě lépe zabíralo, tak by byly z toho kolorovaného vosku, protože ten vosk je braný jako něco, co je téměř tělo. Jo, je to materiál, který je tak blízký tomu našemu tělu, že bližší snad ani není. Já teďko nevím přesně proč, ale je to materiál, který je braný pořád jako trochu živý, trochu živý pořád. Jedna kvůli té svý teplotě nějaký, kvůli svý vůni, kvůli tomu, jak jako přijímá třeba tu barevnost nějakou a ty formy a tak.
Tak to byly exvota, což je taky velmi pozoruhodná problematika spojená s voskem a s takovým tím s takovým tím propojením mezi tělesností a nějakým typem materiálu. Ovšem, jak jsem říkal, stejně intenzivně může vosk vyvolávat dojem nejenom té živé přítomnosti, ale i jako toho rozkládání se neustálého, jo? Protože on vosk, když bude ve stálé teplotě, tak se nějak tát nebude, bude teda ve stálé teplotě, myslím, ne jako 200 stupňů Celsia, jo? Ale v nějaký vyhovující teplotě třeba 20 stupňů, tak bude pořád přibližně stejný a bude z něj ta pečeť klidně jako 1100 let vydrží. Jo, ale stejně my všichni víme, že vosk je něco, co se snadno může proměnit, šáhnem na to a už je tam jiný tvar, že to vyvolává nejenom ten dojem té živosti, ale zároveň dokáže to dobře udělat iluzi rozkladu, zmaru, vanitas, mementa, že jo? Tak to vanitas bylo taky silný, třeba barokní téma. Tam jste neměli jenom tyhle ty věci, které byly třeba s tím uzdravováním, zázrační obrazy, ale ten motiv jako pomíjivosti, marnosti, teda tím se myslela ta pomíjivost toho pozemského, dočasného, právě toho hmotného, materiálního, tělesného, což bylo propojované, že je to hříšné zároveň, ta látka, ten materiál, to je to pozemskost, tam už je skoro ten čert všude, by se dalo říct, už vykukuje. A to věčné je to nadpozemské, sakrální, transcendentní, to je to neproměnlivé, že jo, kdežto to naše, to v čem žijeme, to je ta proměnlivost. No, ale tak to bylo nějak jako tématizovaný v tom baroku, ale tohle není barokní, tohle je vlastně taková socha od jednoho známého českého sochaře Jana Šturzy, který byl znám třeba svými secesními sochami, trošku svými dekadentními sochami, potom dělal takový významný zakázky pro první republiku, myslím, že tady někde pro nějaký most do Holešovic právě dělal taky velký figurální skupiny, pokud to nebyl Gutfreund, tak to byl, myslím, Šturza. No ale v tom svém dekadentně symbolistickém období udělal tady taky utopenou kočku. No, tak jemu to přišlo jako výborný nápad, že udělá sochu něčeho, co nebude to vypadat tradičně jako ta socha stálá, stabilní, neměnná, neproměnná, jo, protože tradiční socha měla vyjadřovat takový to harmonický vyvážení, který vlastně trvá pořád, jo, když i někde třeba je trocha pohybu, třeba Davidův, totiž Michelangelův David je trošku v tom kontrapostu vychýlen, ale my víme, že je tady tak jako v úvozovkách na věčnost. Sice není, všechno se rozpadne, ale vypadá to trvanlivě. Ale ty dekadentí, symbolisti a podobně kolem roku 1900, nebo ty protoexpresionisti měli právě zájem o to, co jako odumírá, rozkládá se. Ten motiv tam prostě byl, vy znáte třeba asi bášten Mršina od Charlese Baudelaira z jeho Květů zla, což je sice napsaný už kolem roku 1860, takže je to o 40 let starší než ten Šturza, ale mělo to furt nějaký vliv. Tak jakože do toho umění a estetiky přinesli najednou ten pól ošklivosti, rozkladu, zmaru, netrvanlivosti. Ne, že to umění má být jenom a estetický vnímání jenom jako o tom pólu krásy, po případě vznešená, když by se to bralo přes romantiky, ale že tam jako má to místo i ta ošklivost, že to taky vyvolává nějaký estetický věm. I to znechucení je důležitá zkušenost, jo, která, takže jako oni tvrdili, že umění není jako kvůli tomu, že se to musí nutně jenom líbit, jako může být něco takového, proč ne, ale že to má jako vyvolávat intenzivní emocionální odezvu a občas to jsou třeba ty emocionalistické teorie umění, což není jediná teorie umění, ale jedna z mnoha, ale tu intenzivnější emocionální odezvu samozřejmě vyvolá něco, co vás poštouchne, popíchne, znepokojí, zneklidní, něco, co najdeme momenty katastrofy samozřejmě ve starověkých tragédiích třeba, jo, ale tam je vždycky ta katarze, tam je potom ten návrat do řádu, návrat do té harmonie, rovnovážnosti, ale u těch dekadentů, symbolistů a tak to už není. Tam jako jsme konfrontováni právě s tím momentem rozkladu, takže on udělal tu sochu taky vevnitř nějaký sádrový jádro nebo tak, aby se mu to nerozpadlo. On nechtěl, aby se mu socha rozpadla. On chtěl, aby co nejdéle vydržela socha rozkladu. Jo, tak aby i za 100 let, aby mohli říkat, jo, Šturza ten rozklad uměl, podívejte, jak furt drží. No, takže tak. Ale nebyl v tomhle úplně jako první, kdo pracoval s tím voskem
v sochařství jakožto s tím definitivním materiálem, jinak Šturze teda pracoval hodně s kovem a s kamenem pochopitelně, ale tím nejznámějším sochařem z podobného období, který pracoval s voskem jako něčím, co právě vyvolává dojem té měnlivosti, netrvanlivosti, nestability, pomíjivosti, byl italský sochař Medardo Rosso, Medardo Rosso, který vlastně chtěl dělat takový, jako do té doby by to vypadalo jako bizarnost, že jako chceme do sochařství, což je ten jako odvětví té stálosti, řekněme, tak chceme přenést tu momentkovost. Tak kdo by mu říkal, no jo, ale tak dělat nějakou proměnlivost, momentkovost, dojmovost, to jde snad v malířství, to můžou ty impresionisti v malířství, ale přece nejde impresionistická socha, by se Rossovi říkalo, to je jako principiální rozpor, socha přece má být něco stabilního, ale Rosso to teda pojal tak, že hodně využíval třeba právě vosku, protože dělá dobře, když se neudělá do těch detailů, tak ten motiv rozvostření, máte pocit, že se to třeba rozteče, tohle může být, každý to bude vnímat trošku jinak. Někdo si řekne, ano, to je hezké, třeba maminka s dítětem, ale v té době by to, vzhledem k tomu, že to je třeba taky doba, kdy maloval Munch a bylo to tak známý ty témata, tak by si řekli, jo, to bude asi umírající dítě. Což u toho Rossa zrovna několikrát bylo. On má takový motiv, teďko nevím, právě těch dětí, který vzhledem k názvům, že se to nemenuje jenom Bambino, ale nějaký Bambino, nemocné bambíno prostě, jo, nemocné. A ten vosk, který vypadá, že je pořád v procesu, tak se zdá, že jako ten život zdejší jako je nějak ohrožen, ale to jako neznamená, že někdo třeba, kdo by chtěl tomu dávat nějaký náboženský významy, tak to zase nemůže jako chápat jenom jako takovou tu přestupní stanici s tou věčností, jo, takže se to dá interpretovat různě. I když to je třeba umírající dítě, tak stejně se to dá interpretovat různě podle toho, jaký jako teoretický, náboženský a jiný pozadí myšlenkový člověk zrovna má. Tak, ten Medardo Rosso často využíval, aby ještě víc rozostřil, využíval fotky, takže on si dělal to nebyly jenom dokumentační fotky, ale on si třeba vyfotil tu svou sochu třeba ještě víc rozostřeně, než jak už rozostřená byla, a ta fotka mu zase sloužila k tomu, aby to ještě víc jako tak prostě rozplácnul. Tak dělal v podstatě rozplácnul, no. Tak dělal i takový scény třeba pouliční, nebo scénu, nevím, co to je, to není zrovna pouliční. On třeba měl oblíbený motivy z omnibusu, to je něco jako autobus, ale tažený koňma, kde bylo hodně nahuštěných lidí, pořád se to tak drkotalo, že jo, pořád tam lidi lítali z jedné strany na druhou, ne úplně, ale tak se tam taky máceli. Tak a on si říkal, to je výborný námět pro sochu, protože v podstatě do sochařství nepatří tohleto, co se furt kymácí, furt není. A jak to zachytit, tu scénu z toho kymácejícího se omnibusu? No udělám to právě z těch měkkých, netrvanlivých materiálů, po případě to třeba ještě odlil do sádry, ale to bylo zase jako jenom zkušební fáze. Ale taky ta socha není celá z vosku, to by se nedoplatil, protože vosk je vždycky drahý materiál. Jako nemáte někde tuny vosku, jako, jo, to. S parafínem je to jiný, to se dá vyrobit uměle z různej, ale vosk je drahý. To je ještě potřeba potom zmínit ještě jako taky. Takže vždycky jenom ten vnitřek mohl být, jako nejdřív jsou tam nějaký dřevěný latě, že jo, na to se zamokrá, ještě než není ta sádra stuhlá, to vymodeluje zhruba ze sádry třeba. Vy pokud to chcete, aby se to méně rozpadalo, než když byste to dělali z hlíny a nechávali to jenom vyschnout, vypalovat to asi nebudete. A na to uděláte jenom tu vrstvičku voskovou, která tam hází i nějaký jiný světlo, že jo, i to dělá trošku jiný světlo, než když to bude z nějaký patinovaný sádry. Jo, ta drahost toho vosku, to je vlastně také důležité, to je třeba zmínit, to je, kde to máme nějaký, no, to tady zrovna, no nic, no. Vosk není levná záležitost. Vosk je drahý. Jeho málo a je drahý. A tak byl vždycky i vnímán. To znamená, osvícení voskovými svíčkami bylo vždycky slavnostní. Bylo třeba
do chrámu k nějakému kultovnímu obřadu nebo k nějaký hostině, většinou zase aristokratický, ale běžně se voskovicema takzvanýma nesvítilo, protože to bylo drahý. Buď se dělali lojové svíčky, kde to bylo smíchaný prostě nějaký tuk s něčím, že jo, nebo nějaký jiný svícení prostě. Voskový svícení bylo drahý a slavnostní. Buď se používalo v souvislosti právě s nějakýma rituálama a obřadama, anebo v rámci nějaký společenský reprezentace, když někdo třeba pořádal nějakou slavnostní večeři nebo něco, tak tam teda nechal do těch svícnů nasázet voskový svíčky a ne nějaký lojový svíčky. To se pochopitelně všechno pak začalo měnit, tahle ta otázka osvětlení s tím, jak se začaly vyskytovat nějaký další a další způsoby, co se ke svícení dá používat. No, tohle je třeba svícínek, kde aby se co nejvíc ušetřilo, aby co nejméně to kapalo, ta svíčka, tak ta svíčka je poměrně hubená a neustále se může odvíjet, to znamená vždycky vám něco odhoří, vy nějakou kličkou zatočíte, navinete tam další kus a má to menší spotřebu, než když je ta svíčka velká. Tam vám toho víc nepotřebně schoří a lepší plamen to moc neudělá. Ten plamen je skoro vždycky stejný, ať už je ten průměr velký nebo malý, takže tady toho méně spotřebujete. Tak jak mít kvalitní svíčku voskovou a přitom ušetřit materiál, tak je třeba tady ta varianta. Ono zase, kdyby ta svíčka byla takhle celá, tak by jak si udělala plác. Jo? Takže proto se třeba vynalezly ty navíjecí svíčky a zasínáčky a podobný. Tak, co tady máme ještě za další principy, který s voskem. Jo, jak se to pak začalo ještě používat, že se z toho dělají velmi dobře anatomické modely. To se zase v době, kdy na vzestupu byl, řekněme, ten vědecký diskurs a ta snaha udělat hodně jako přesný nějaký vědecký zobrazení, vědeckou dokumentaci, a tak samozřejmě tam pak už tam mohla pomáhat raná fotka a tak, ale ten vosk pro ty anatomické modely byl dobrý, že se z něj dalo dobře modelovat, dali se z něj dělat malinký detaily, že se tam mohly mít ty cévy, až skoro vlásečnice, nebo jak se to jmenuje, jo, tak z toho jste opravdu mohli dělat malinký detaily, takže to mohlo i v té vědě být dobře použitý, ale to se používalo spíš tak od sklonku 18. století, kdy řekněme ten vědecký diskurs byl na vzestupu, ale ta vosková plastika či ceroplastika se někdy používala už od renesance kvůli tomu, že dělali se třeba takový miniatury, oni mohly být i malovaný miniatury, a když jste chtěli zase živější mít tu tvář, tak bylo lepší to udělat jako malej reliéfek profilu vesměs, protože když byste to dělali anfas, tak to není tak moc nic na tom vidět. Ale když uděláte ten profilový reliéf z vosku, tak to zase bude vypadat živěji a tak jako naturalističtěji nebo iluzivněji, než když to namalujete nebo vyřezete ze dřeva nebo tak. Takže tyhle ty drobné medailonky, které třeba lidi potom nosili jako na památku, když byli někde jinde, než byl ten oblíbenec jejich nebo oblíbenkyně, jo, tak to takhle to třeba nosilo na krku, ale mohlo se to i věšet na zeď, tak tyhle ty miniatury s pomocí té ceroplastiky, kde teda ta tvář byla dělána, byl to ten reliéfní vosk, mělo to dvířka, aby se to nepoškodilo, že jo, ty šaty byly udělané jako ze skutečného textilu, tak bylo to třeba takový, mělo to skuteční šatičky, tvář, která vypadala taky téměř jako živá, protože ten vosk, jak jsem říkal, byl chápaný něco jako, nebo on opravdu vypadá tak jako zajímavě, ten materiál, jo, a zase se to zaklaplo, stejně jako se takhle zavíraly ty dvířka na těch voskových dopisech, jo, protože když to nezavřete, no tak vám to cestou se prostě rozplácne, že jo, tak je potřeba to mít zavírací tyhle ty nejlépe, když teda to má cestovat. No a ty ceroplastiky ovšem mohly být nejenom takhle ty portrétní studie, ale mohli na tom některý sochaři taky ukazovat tu fascinující svoji schopnost vytvářet ty drobonký detaily. Takže se třeba dělali takovýhle reliéfy různých třeba měst nebo bitev nebo něčeho takového, kde třeba byla udělána kostřička nebo jako podklad toho, já nevím, stromečku, tak se udělal opravdu z nějaký větívky nebo z nějakého drátku a na to se strašně jako jemňouce s pomocí i nějakých jehel a tak dělali ty lístečky a jo, tohle ve skutečnosti není nějak zvlášť velký obraz, to bude třeba, nevím, 40 na 35 cm, je to poměrně malý, ale vy jdete pořád blíž a jsou tam pořád menší a menší detaily, pak se vezmete tu lupu a furt můžete jako prolejzat mezi ty detaily, tak to byla taková
Jako bylo to v určitý době oblíbený, zase se toho tak moc nedochovalo, mohly tam být různý alegorický zobrazení, vladařský reprezentace, nejrůznější věci se tam mohly vyskytovat. Je to právě, myslím, taky některé ty ceroplastiky dochované v těch Drážďanech někde v nějakým tím. Tohle, myslím, shodou okolností dobývání Prahy, ovšem není to ani bitva na Bílý hoře nebo tak, ale je to, když Rakousko, respektive Habsburkové, respektive Marie Terezie a spol bojovali s takzvaným, jak se tak říká, starým Fritzem, čili Friedrichem či Bedřichem II. Velikým, pruským králem, že jo, a Praha byla dvakrát dobývaná, jednou snad byla dobytá, po druhé ne, ale ty Sasové, kteří měli blíž spojenecky k těm Prusům, tak si nechali vytvořit dobývání Prahy takhle hezky jako vzpomínku. No dobrá, i když neměli k ním blízko vlastně, teď oni je Prusové vypálili, Drážďany. No tak jak kdy pravděpodobně. Každopádně to bylo tím směrem, ono na Berlín přes ty Drážďany celku. No, ale byla to vzpomínka. Je tady na tom takový hodně zběsilý rokokový rám, který jako taky vytváří takový hodně dynamický, živej, pohyblivý dojem. Tyhle ty sochy, ty ceroplastiky z toho vosku vypadají právě živě, že by se jako to mohlo pohnout, že by to mohlo, jo, nevypadá to tak staticky, jako kdyby to bylo z toho kamene nebo kovu, vypadá to, že to v sobě má ten časový aspekt, že tam jsou jenom ty prostorový aspekty, ale že je tam i ten časový aspekt, jo? Že se to může rozhýbat. A ten rám tomu ještě dodá na té časovosti, ten rokokovej, ono barokní by byl uměřenější, ale ten rokokovej kolem toho roku 1740, 1750 nebo tak někdy mohl být opravdu takhle hodně dynamický a hodně vypadat právě taky pohyblivě, což se k té ceroplastice krásně hodí, že ta prostě vypadá taky, že se můžou tam být v rámu ještě vytvořený drobný další reliéfy třeba různých míst, měst, no prostě jako je to trošku tradice takzvaných kabinetů kuriozit. V renesanci by se takový podobný ať už řemeslný nebo umělecký, nebo i přírodní zajímavosti ocitli v tom takzvaném kabinetu kuriozit, což ovšem se řekne česky takhle, v němčině se tomu říká kabinet zázraků, Wunderkammer, protože to jako mělo být takový trochu muzeum, ale ne muzeum toho všedního, toho běžného, toho typického, jako dneska muzeum má být většinou muzeum typických záležitostí z dějin, typických záležitostí z přírody a tak, než to tehdy ten kabinet Wunderkammer, kabinet zázraků, kabinet kuriozit, měl ukazovat svět taky nějak, jako nějaký celek, ale ukazovat to právě to, co překračuje tu všednost, tu typičnost, tu běžnost, ať už to je nějaký zajímavý přírodní objekt, nějaká lastura, korál, nějaký pěkný diamant, taky by se nestratil. No, tak, anebo nějaký technický nebo člověkem vytvořená zajímavost, což třeba v té renesanci ovšem by se tam třeba vyskytly malý přenosný sluneční hodiny. Ty by byly braný jako takový to úžasný, co člověk jako takový ty poslední výkřiky techniky, jo. Možná už i dokonce, jo, dělali se i hodiny jako stolní, že jo, třeba v 16. století. Tak to by bylo taky, protože to bylo taková žhavá technická novinka, kdežto nějaký voskový figurínky, no tak to by bylo braný jako, že to tak se dělá pořád a tak to by tam nebylo tak oblíbený. To se asi třeba vrátilo v nějaký jiný podobě v tom rokoku. Tak, tady máme to, když se právě třeba jako zvýznamňuje ten motiv včel a na to navázaných těch materiálů, který včely vytváří, toho vosku a medu. Tohle drží jeden svatý drží úl a z toho úlu do toho úlu, no tady, že je ukřižovaný, tady má teda tu ránu v boku a já nevím teď, jestli včely jakože vylétají jakoby z té rány ten nový život, že? No nevím, je to nějaká symbolika, která ovšem ten étos těch včel taky podporuje. Tak, potom samozřejmě, že se vosk dobře dá používat třeba v takových věcech, jako je batikování, přibarvení látek, kdy chci udělat hodně pečlivou zase to vykrývání, že jo, těch látek a chci udělat jako komplikovanou strukturu vzorů a ornamentů, tak ten vosk je na to docela dobře použitelný materiál. Tak,
slavnostní osvícení chrámů a podobně voskovicemi. Tak tady, když se třeba dostal Medardo Rosso na výstavu, tak ho dávali právě poblíž impresionistů, aby bylo jasný, že je to ta socha té momentkovosti, té proměnlivosti, tak tady budeme mít, já nevím, Moneta nebo Renoira nebo koho a Medarda Rossa u toho, aby se to nepletlo a aby tak. Jo, Alina Šapočníkov, ta sice nevyužívala, tahleta sochařka, zajímavá z druhé poloviny 20. století tolik vosku, ale jiných netradičních materiálů, který právě souvisejí s tím tématem té jako pružnosti, měkkosti. Není to ten pevný kámen, ten kov, který teda původně jako je taky, když je rozřavený, tak není pevný, ale pak jako to má být o tom, že trvá, že je to pevné. Ale i v tom moderním sochařství se začaly používat různé jiné jako materiály, kterým sugerovaly spíš tu pružnost, měkkost, to, že to nedělá ten tvar nějaký stabilní, ale že je to o té proměnlivosti, tak se používala třeba nějaká pryš, nějaký kaučuk, latex, vosk a další jako netrvanlivé věci, které třeba využívala ta Alina Šapočníkov, Eva Hesse, Louisa Bourgeois a tak dále a tak dále. Tohle je zase další obrázek, který vytváří jako takový ten, nebo ilustruje ten étos včel a věcí, které s ním souvisejí. Tady jsou včely ve svém úlu a tady je ten Apollonův chrám, že jo. Včely vytvářejí ten řád v té zahradě, v tom Hortus conclusus a podobně a ten Apollon a podobně tím světlem zase vytváří ten řád v tom celém světě a ten úl je vlastně tady paralelou toho chrámu a to, jak tam lítají ty včeličky, je paralelou toho, jak tam vyzařuje to světlo a jsou to takový různý podobenství, alegorie, které se najdou. Tohle je taky nějaký 18. století nějakého Schellenberga a Holzhablba. No to je jedno. Jeden to navrhnul, druhý to udělal. No, navrhnul to grafik, který se jmenoval J.R., nebo grafik, kreslíř, který se jmenoval J.R. Schellenberg, ale nevím, jestli je důležitý si to nějak dohledávat. Taková ta symbolika toho je celkem zřejmá, že jo? Ta paralela úl, chrám, včely, světlo, řád toho jako našeho malého světa, řád toho všeho míra. No, tak ty paralely jsou tady zřejmé. Co se můžeme naučit od včel? Včely u nějakých Thomas von Das Bonum Universale de Apibus. No to byl nějaký středověký myslitel, asi Thomas Canterbury, no to je jedno. Ale napsal knihu, která se jmenuje teda nějaký to všeobecný dobro od včel. Jestli to v té latině Bonum Universale de Apibus bude něco v tom smyslu, tak tady jsou včely, že jo, žáby nejsou tak hodné, ty nám tady jenom koukají z té protoplazmatické hmoty, ale včelky ty jsou blíž k tomu nebi, mají už tady tu korunku, že jo, jako kdyby to byla téměř ta vládkyně nebes, což je někdy jako ta Panna Maria, je já nevím to teďko zase latinsky, ale ta královna nebes, že jo, tak ta včelstva jsou takovou paralelou k tomu, metaforicky řečeno, podle těch třeba středověkých úvah, tak, no, co se k tomu dá ještě říct, asi už to tak pro ilustraci stačí, tak jako důležitý je, že ten vosk byl braný právě jako něco velmi živého, procesuálního, co má nějaký vztah k tělesnosti, co zároveň je ten úctyhodný materiál, protože to souvisí s tím étosem a s tím, jakým asi i těma kultovníma významama včely, z čeho se ovšem zároveň dá dělat dobře to rozvostření, ten pocit té jako nestability, pohyblivosti, dynamiky. Mimo jiný nad voskem uvažuje, nebo nad svíčkou voskou uvažuje Descartes v té své meditaci první, nebo o čem, druhý, kde jako říká, že esence je vždycky stejná, ale materiál, nebo ta povaha materiálu je jiná, že můžeme mít
tekutý vosk, když ho rozstavíme, může se vosk vypařovat, může být vosk tuhý a po každý jako smyslově vnímaný je to něco jiného, ale ten princip je furt ten stejný, tak on tam jako ukazoval ten rozdíl mezi tím, když o tom rozumově přemýšlíme o těch věcech a když to jako vnímáme jenom smyslově, tak zrovna mimo jiný teda i René Descartes používal metaforu jako vosku. Tak, jinak může být ta vosková tabulka takovou metaforou toho našeho prázdného vědomí, které se teprve postupně zaplňuje, je to ta tabula ráza, nebo jak by John Locke řekl white paper, tak ten sice říká už papír, ten neříká ta vosková tabulka, ale je to v podstatě to samé, to, co se zaplňuje těma zkušenostma, empíriem a tak. Takže to, s těma nejrůznějšíma věcma vosk souvisí, kdybyste si to chtěli vlastně ještě přečíst. Já jsem se opět, jakým mým špatným zvykem, neřídil úplně svými přípravami a nějakým jako ale prostě uspořádanější tu myšlenku jsem si uložil, všechno odmítnout, tady v čem se jmenuje Slabikář vizuální kultury, je to publikovaný ještě pořád na stránkách ČT-Artu a je to teda pod V. V jako vosk, vedle zrovna V jako Windows, tak tady, když tak je to v takovém kompaktnějším tvaru tyto úvahy. Takže materialita s jejími zajímavými i paralelami k těm tělesným aspektům a k vizuální kultuře a umělecké kultuře a uměleckému i mimo uměleckému zobrazování a spol. Tak to by bylo dneska asi všechno. Máte k tomu nějaký nápady? A nebo bylo to nějak jakž tak sledovatelný? Jo, víceméně, děkuji. Tak já tady vypnu nahrávání, to pak rozešlu. Jo, to není tady, to je někde jinde. Jo, děkuju. Takže nahrávání zastavit, tak na shledanou a